Pěkný večer. Já bych tady přečetal na ukázku něco ze svého deníku, což je takový sešit, do kterého já si přesně zapisuju, co se mi každý den stalo. Jo, což je dobrý, že pak člověk má zpětně kontrolu nad svým životem a hlavně třeba, když chci vědět, co jsem dělal v nějaký určitý den, třeba před 5 lety, tak si to tam jenom rychle nalistuju a vím to. Takže přečtu na ukázku jeden zápis. Je to teda zápis, nevím, ze kterého dne, jo. Takže já si do toho deníku zásadně nepíšu názvy dnů ani žádný datumy. Jo, což je jako z bezpečnostních důvodů, kdyby se ten deník dostal do ruky někomu nepovolanému, což není proto, že bych byl paranoidní, ale může se stát, že by třeba někdo o mě chtěl vědět něco, co já nechci, aby on to věděl. A já se o to deníku píšu opravdu všechno, jo. Tady přečtu zápis, nevím, ze kterého dne. A ani teda nevím, ze který stránky, jo. Protože já si v tom deníku zásadně nečistuju stránky. A ty záznamy si tam píšu jako náhodně na přeskáčku různě přes sebe. Jo, zase ze stejného důvodu, aby vlastně ten případný špion vlastně mezi těma záznamama nemohl vydedukovat žádnou logickou posloupnost. A ze stejného důvodu se taky v těch záznamech v tom deníku vyhejbám veškerým zmínkám o počasí. A nebo i třeba o nějakých činnostech, které jsou spojené s nějakou konkrétní roční dobou, jo? Třeba lyžování, aby se potom nemohl někdo odvodit, že se ten záznam stál v zimě, jo? A samozřejmě, že do toho deníku nepíšu vůbec žádný jména, ani místa a vůbec žádný indicie, které by vedly ke snadné identifikaci čehokoliv. Já přečtu na ukázkový záznam, nevím z kterého dne, ani z kterého roku, ani ze který to je stránky, ale je to záznam z mého života. Ráno jsem se probudil v 8 hodin. Nebo v 10 hodin. Nebo kdykoliv jindy během dne. Probudil jsem se vedle ženy. Nebo vedle muže. Nebo vedle někoho úplně jiného. Umyl jsem se ledovou. Nebo vařící vodou. Potom jsem byl omrzlý. Nebo opařený. Na pohotovost jsem šel pěšky, nebo jsem jel autem, nebo autobusem, nebo tramvají, ale možná, že taky ne, protože do 1 kilometru od mého bydliště není žádná tramvajová zastávka, ale možná, že jich tam je několik. A možná mám auto, ale možná, že nemám ani řidičský průkaz. Na pohotovosti jsem byl ošetřen, ale možná, že jsem na tu pohotovost ani nejel, protože ty omrzliny nebo popáleniny nebyly takového rozsahu, aby si vyžádali lékařský zákrok. A možná, že jsem ani žádné zranění neměl, protože jsem se ráno vůbec nemyl. Nebo v poledne jsem se nemyl, to záleží na tom, kdy jsem se probudil. A to bylo kdykoliv během dne. To byla ukázka z mého deníku a takovýhle záznamy já si píšu vlastně už víc než 20 let, jo. Takže o sobě vím úplně perfektně všechno. Takže jako se vlastně není co divit, že mám strach, aby se ten deník nedostal do ruky někomu jinému, protože potom už by jsem vlastně neměl vůbec žádný tajemství.